myslím, že každý něco umí a lidi toho umí fakt hodně. Někdo zase říká, že neumí nic a přitom to nic by se nikomu hodilo. Spousta lidí umí užitečný a praktický věci. Něco, co právě potřebuješ. No, třeba s tímhle si neporadím, ale zase mě to baví v kuchyni. Hledáš někoho pro bláznivý nápad? Stalo se vám, že jste hledali pomoc a nenašli? Bylo to fakt těžký. Miluju se, Petra. Já jsem Hanka. Byli a jsme na tom stejně. Také se nám to stává. Rozhodli jsme se pro vás, pro všechny, vytvořit místo, kde na pár kliknutí najdete, co potřebujete. Nebo nabídnete služby a třeba i doprůdky ostatní. A tak je tu Clicker. To, co jste jinde nenašli, zkuste na Clickru. Vytvoříte si svůj profil. Přihodíte pár kaček, teda Clickru. Dáte vědět, co potřebujete. Nebo co umíte. A pak už to frčí. Dostali blíž, hledáme všechny cesty a způsoby. A tak připravujeme širokou kampaň. A s tím nám můžete pomoct vy. Kromě poděkování hromádky Clickru na vašem účtu a drobných pozorností můžete mít radost, že jste u toho. A nějaký děkujeme. Za pár týdnů to spustíme. Buďte u toho s námi a pozvěte všechny kolem. Těšte se, protože my se taky těšíme. Na vás a na vaše nápady.